Děkuji za úžasný chvály, bylo to, bylo to, super. A dneska máme téma Pravda v postpravdivé společnosti. Takže dnešním dnem končí ten alianční týden modliteb, týden, kdy si křesťani připomínají uh, takovou starou událost. V 60. letech 19. století se poprvé v Anglii sešli lidi z různých zborů, aby se modlili za své město. A vznikla z toho tradice, že vždycky na začátku nového roku se schází církve, aby se modlili a slouží k tomu ten první celý týden. Teď už ta tradice má přes 100 let a je fajn, že se to drží dodnes. A letošním tématem byly modlitby v rozdělené společnosti, modlitby v polarizované společnosti. A to proto, že Čím dál tím víc můžeme uvědomovat, že žijeme v době, kdy společnost, ale nejenom společnost, ale i církev má stále větší problémy nacházet k sobě cestu. Je stále těžší hledat cestu k těm, kterým nerozumíme, se kterým nesouhlasíme, který věří něčemu jinému než my, s lidmi, kteří mají jiné přesvědčení. A z nejrůznějších důvodů se společnost polarizuje a Mezi lidmi rostou zbytečně vysoké hradby. Je těžší a těžší slyšet, čemu drzí skutečně věří a proč. Na významu nabývají zkratky, nálepky a škatulkování druhých lidí, který čím dál tím rychleji jsme hotoví odsoudit jako obtížný nebo ideologický lidi a máme k tomu spoustu nálepek. To jsou ty sluníčkáři, to jsou ty vítači, to jsou ty liberálové, to jsou ty fundamentalisti. Uh, to je ta pražská kavárna, to je ta vesnická hospoda a já nevím, co ještě. Zároveň je to ale velká příležitost, protože tam, kde vznikají hranice mezi my a oni, tak je klíčový, s jakou láskou a pokrou se postavíme vůči druhému člověku. Jakým způsobem budeme jednat s tím, kdo s náma až tak úplně nesouhlasí? A myslím, že tady je obrovský prostor pro křesťanské svědectví. Je to velká výzva. Příležitost být věrný Ježíšovým slovům, který nás volá k zápasu za jednotu. Příležitost stávat se živým svědectvím Ježíše a jeho slov, protože jeho slova mají moc proměňovat životy. A je to příležitost překonávat sami sebe v situacích, které nás přirozeně tíhnou k něčemu jinému. A zůstat věrný pravdivým slovům v době, která pravdou pohrdá, je o to větší výzva. A, ale právě zápas za pravdu je to dnešní téma. A společně s vámi chci přečíst tři texty z Janova Evangelia. Z 8. z 18. a potom ještě uděláme kterým let zpátky do 17. kapitoly. Takže já to přečtu. Záložku nemám, tak mi to chvilku potrvá. Když zůstanete v mém slově, budete opravdu mými učedníky. Poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. Takže si král, zeptal se ho Pilát. Sám říkáš, že jsem král, odpověděl Ježíš. Narodil jsem se a přišel jsem na svět, abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo patří pravdě, mě poslouchá. Co je to pravda, odstušil Pilát. Po těch slovech vyšel znovu ven k židům. Podle mě je nevinný, řekl jim. A ještě tady kousek ze 17. kapitoly. Neprosím, aby si je vzal ze světa, ale aby se uchránil před zlým. Nepatří světu, jako ani já nepatřím světu. Po světě pravdou. Tvé slovo je pravda. Jako si poslal na svět mě, tak jsem já poslal na svět je. Posvěcuji sám sebe za ně, aby i oni byli posvěceni pravdou. Tři texty, pravda hraje klíčovou úlohu v každém z nich. A začnu tím, že jsem přesvědčený o tom, že Ježíšovo slovo je pravdivý. Že to, co Ježíš říkal, je pravda a že se na to můžeme spolehnout. Protože za těch 14 let, co si s Ježíšem známe a komunikujeme, tak mě ještě nikdy nesklamal. Když Ježíš prohlásil, já jsem cesta, pravda a život, tak nám tím ukázal další důležitý rozměr pravdy a to, Totiž, že pravdu nalezáme ve vztahu k Bohu. Že ve vztahu nalezáme pravdu. A to, jakým způsobem pravdu hledáme a nalezáme, tak to se mění v průběhu historie. Každá generace má nějaký svůj zápas a každá doba má nějaký svůj vztah k pravdě. Modernismus ten říkal, že pravda je to novější, že co je novější, je pravdivější. Že se k pravdě dopracujeme tím, že budeme pořád odmítat to staré a přijímat novější a novější poznání. Postmoderní přemýšlení je naopak uráženo tím, že říkáme, tady nějaká pravda je, protože všechno je relativní. Že někde je urážený myšlenkou, že tady vůbec je nějaká pravda. Každý má přece tu svoji pravdu, tak co na tom? A pak je postpravdivá doba, a tam záleží spíš na tom, jak na mě nějaká informace působí, jaký to vzbudí emoce a jak to na mě působí, je mnohem důležitější, než jestli to je nebo není pravda. A jedním z výrazných fenoménů dnešní doby jsou fake news. Nepravdivé zprávy, které hrají důležitou roli i v tom politickém boji o moc. Jsou to zprávy, které budí silné reakce, ať už emoční a nebo, nebo další. Odvádě pozornost od tématu, vzbuzují strach, vzbuzují silné emoce, urážejí protivníka a v ten okamžik to poslouží svýmu cíli. Není důležitý, že za hodinu se podaří tady ty zprávy vyvrátit, protože za hodinu už je to irrelevantní. To už se s tím druhým nebavíme. A především tady ty zprávy podkopávají důvěru taky v tradiční hodnoty a média a objektivitu zpravodajství. Proč o tom mluvím? Protože tady ty lživé zprávy Mají jedno společné, a totiž, že budí napětí a budí strach v lidech. A člověk, který se bojí, tak nepřemýšlí o tom, co slyší, a spíš přijme, co je mu servírovaný. Proto je proti tomu tak složitý bojovat. Protože tam nejde o pravdu, ale tam jde o to, jak to působí. Oblíbeným motem všelijakých těch extrémních skupin je, no sice to není pravda, ale mohla by být. Už jste někde slyšeli, že jo? v daný okamžik je to jedna z mnoha zpráv, které zaplavují náš internet, zaplavují média a diskuzní prostory, tak ta zpráva poslouží svým účelu. A to jestli to je nebo není pravda, není důležitý. A sociální sítě tomu taky nenapomáhají. když vezmu Facebook a Twitter, tak Facebook vás uzavře do nějaké svojí sociální bubliny, protože vám filtruje lidi, kteří s váma nesouhlasí. Takže vlastně to vytváří jako virtuální bublinu lidí, lidí, kteří vlastně kejvají na všechno, co, na všechno, co říkáme, nebo s náma spíš souhlasí, nebo naopak, pokud někdo se vyžívá v nějakých ostrých diskuzích, tak mu to si rybuje pouze tohle. A Twitter ten zase nás tíhne ke zkratkám, protože tam je limit na zprávu 140 znaků, nebo 280, nevím, to už neprodloužili. V každém případě 140 znaků je jedna SMS, tak to tíhne ke zkratkovitosti, k heslovitosti, s tím, že se komunikace smrskne do nějakých hlášek jenom. A to je paradox z dnešní doby. V době, kdy je mnohem jednodušší technologicky komunikovat s kýmkoliv na druhé straně planety, že když teď chci, tak vytáhnu z kapsy mobil a můžu koukat do očí kamarádovi v Americe, když mi to zvedne. Je mnohem jednodušší komunikovat než kdy předtím, ale zároveň umíme komunikovat míň než kdykoliv předtím. Už se jako společnost neumíme tak dobře vypořádat s tím, když s náma někdo nesouhlasí, s tím, když má někdo jiný názor. Ztrácíme schopnost formulovat svoje názory a umět vycházet a přijímat ty, který ty názory mají jiný. A osobně, když bychom vzali pouze tady ten fenomén, tak je to docela děsivá představa toho, k čemu to vede. Nelíbí se mi to. A děsí mě taková ta představa, že se někdo pohupuje mezi strachem a nenávistí, strachem a nenávistí podle toho, jaký zprávy zrovna zaplavují internet. Ve jménu boje proti terorismu, který mají přinést naše slavní uprchlíci, všichni tři, co máme v republice, nebo kolik jich je, tak, tak máme prvního teroristu souzeného a je to Čech. Čech, který se bál, Čech, který přijal ty lživé zprávy. 70-letý důchodce Jeromír Balda je souzen za terorismus, protože uvěřil lžím. A svět, který rezignuje na zápas, opravdu je odsouzený k tomu, že bude zmítaný každou lží, která, která přijde do společnosti. A svět lží podvodů a chytáků a kouřových clon a skrytých významů v každý větě. To je něco, co je hrozně vyčerpávající je hrozně vyčerpávající bavit se s člověkem, u kterého nevíte, co můžete čekat, jestli tam na vás ještě něco nehraje, jestli náhodou tam není skrytá agenda za tím, co vám říká. A věřím, že nejsem sám, komu se to nelíbí. Protože někde v hloubi duše cítím, že chci žít ve světě, kde můžu věřit tomu, co mi druhý říká, můžu věřit zprávám, který, který uh, dělají profesionálové. Věřím, že Ježíš nás volá k zápasu za pravdu a že se to vyplatí. Že napravdu nemůžeme rezignovat a že bychom měli usilovat o integritu. Usilovat o to, aby jsme měli, měli za každým naším slovem pravdu, zápas za pravdu a zvěstování pravdy. Protože Ježíš říkal, já jsem ta cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k otci, než skrze mě. Kdybyste mě znali, znali byste i mého otce. Od nynějška ho už znáte a viděli jste ho. Slova, které změnili moje vnímání pravdy, jsou právě ty, které jsme teď slyšeli. Pravdu nalezáme ve vztahu k Bohu. Pravda není schoda informací s realitou. Není to, že když řeknu 2 plus 2 rovná se 4, tak je to pravda. To je jenom jeden z jejich mnoha rozměrů. slova, který změnilo moje vnímání pravdy, jsou slova Ježíše, který říkal, já jsem ta cesta, já jsem ta pravda, já jsem život. Ježíš je tou cestou, po který docházíme, toho pravého poznání Boha. Je pravdou, která je mnohem víc než jenom 2 plus 2 rovná se 4 a Ježíš sám je tím, kdo dává život. Pravdou se pak nemůžeme ohánět jako palicí, kterou budeme mlátit po hlavách těch, kteří se nám nelíbí, se kterými nesouhlasíme, a pravda tady v tom pojetí nemůže být zneužita, aby ublížila druhému člověku. Jestli je Ježíš pravdou, tak pravdu nikdy nevlastníme. Ale pravda vlastní nás. A tady to je první krok k tomu, abych bral vážně člověka, se kterým mluvím, abych měl mnohem pokornější a mlsrdnější přístup, protože vím, že moje poznání je jenom částečný, že já pravdou nedisponuju, ale že se vydávám šanc tomu, kdo říkal, já jsem pravda. Slovo se stalo tělem, pravda přišla mezi nás, aby jsme my mohli přijít k Bohu a najít v něm nebeského Otce. Ježíš říkal, pravda nás osvobodí, Ježíš říkal, já jsem pravda a taky prosí Boha o to, abychom byli posvěceni pravdou. Věřím, že setkání s Ježíšem je setkání s pravdou vždycky. Setkání, skuteční setkání s Ježíšem je život proměňující událost. A opravdu je setkání s Ježíšem a má taky rozměr toho, že kdo hledá, nalézá. A že to má takový dva protipóly v sobě. Že je to vždycky takový setkání. Trošku hořký, protože setkání s Ježíšem je setkání s pravdou. A když stojíme tváří v tvář pravdě, O sobě samým, o svém životě. Když čelíme všem veškerý pravdě o mě samotném, tak je to vždycky víc, než můžu unést. To vždycky víc, než je příjemný. To vždycky víc, než, než, si, než si vůbec chceme připustit, že je to s náma mnohem horší. Ale pak je tam ten sladký protipol. Totiž, že Ježíš nám v sobě dává poznat Boha, který je mnohem víc milosrdný, milující a přijímající, než se kdy trufneme doufat. Právě proto, že odhalil veškerou pravdu o nás, právě proto, že ji přibyl na kříž, právě proto, Bůh může být mnohem víc milující a přijímající. Boží láska k nám přišla v Ježíši a položila za nás svůj život. Tady ta láska je zjevením pravdy a nese naději. Naději, že pravda nás nemusí ubíjet, ale přinese život. Protože co je opravdu pravdivý v tom vztahu, není to, že se dozvíme pravdu o sobě. To samo o sobě nás může zničit. Ale když je to spojený s tím přijetím a s odpuštěním a se zvěstí naděje, tak to je život proměňující pravda. A ten třetí rozměr, který je v těch textech, také je svědectví pravdy. Setkání s Ježíšem nám zjevuje pravdu o Bohu, zjevuje nám pravdu o nás samotných a taky nám předstírá úkol podělit se o tu pravdu dál. Boží láska k nám přišla v Ježíši a položila za nás svůj život. A tak my jako církev máme úkol nést svědectví o tom našem setkání s Ježíšem dál nést svědectví o cestě pravdy za člověkem. A tady leží spoustu praktických podnětů, jak být pravými Ježíšovými učeníky. A teď jsem našel spoustu praktických výzev, který ta dnešní doba má, který nese a který souvisí s tím, co, co jsou i ty modlitební předměty dnešního dne. Že stojíme před zvou jako církev být lidmi, kteří umí naslouchat a věnují patřičné úsilí skutečnému dialogu, kde se pravda může vyjevit. Stojíme před výzvou vydávat svědectví pravdě i v tom, jakým způsobem zacházíme s informacemi, jakým způsobem přijímáme zprávy a šíříme je dál, aby jsme se nepodíleli na šíření nepravd a lží, svědectví pravdě můžeme jako církev nést i tím, že my jsme lidé naděje. My jsme lidé, kterým se pravda dala poznat a kterým pravda změnila život. A tak můžeme nést svědectví té proměňující moci Kristova Evangelia a komunikovat napříč různýma skupinama lidí. Není to jednoduchý, stojí to hodně úsilí, je to vyčerpávající, ale to, jakým způsobem obstojíme v setkání s člověkem, kterýho zrovna nemusíme, nese i naše svědectví. Nemusíme se pak nechat rozdělit nějakými politickými preferencemi, nějakými kauzami, co letí ve společnosti. Nest svědectví pravdě znamená být lidmi, kteří jsou ostražití a kritičtí ke komukoliv, kdo zneužívá emoce ke svým cílům k vyvolávání nenávisti, snižování druhých a tak dále, k diskvalifikaci kohokoliv z diskuze. A potom velká výzva pro mnohé z nás, způsob, jakým komunikujeme v online prostoru, by měl být taky svědectvím Ježíšových učeníků. Svědectví učeníků, který nešíří nenávist, kteří nešíří nějaké pomluvy, nešíří, nešíří nějaký falešní zprávy. A pro obranu pravdy nestačí pouhý ověřování informací, ale potřebujeme i silný protipříběhy. A věřím, že jako církev jsme v společenství plný příběhů lidí, který možná selhali, kterým se možná něco povedlo, ale který mají společný to, že všichni se držíme Krista. Všichni se držíme toho, který prohlásil, že je pravdou. A tak můžeme ukazovat na to, že nehledě na to, že já se teď Možná necítím, možná mě to tíhne k tomu, že mi rostou facky na rukách, když se s někým setkám. Možná neznám odpovědi na jeho dotazy, ale to mnou neotřese, protože patřím k Kristu. Je to velká výzva, velká příležitost. Je to hrozně těžký. Zároveň, ale mám dobrou zprávu. Není to jenom čistě na nás, protože věřím v Boha který je všemocný. Věřím v Boha, který přináší sjednocení. Věřím v Boha, který překlenuje ty propasti mezi lidma a který může stavět mosty. V Boha, který nás všechny uvádí do veškeré pravdy, která má jméno Ježíš, který říká, já jsem ta cesta, já jsem ta pravda, já jsem ten život. A tak, ať Ježíš je i vaší pravdou. Pravdou, která osvobozuje, pravdou, která posvěcuje, pravdou, která posílá do života. A sobě i vám přeju, aby jsme se neuzavírali tomu, když Ježíš mluví. Protože ze začátku to většinou není příjemný, ale jsou to slova, které přináší život. Když se nezavřeme, když zazní slova, které nám nejsou pochuti, tak může být otevřený tomu, že zaslechneme kus pravdy. A to kolikrát přichází z těch nejméně Očekávaných pozic a míst. Věřím, že Ježíš mě promluvil skrz ústa jednoho opilce na křižovatce Myslíkovi a Jiráskova. Kdysi dávno. Tehdy jsem si myslel, že jsem spolknul všechno moudrost světa, a on řekl nějakou větu. Už si přesně nepamatuju, co to, co to bylo, ale pak mi došlo, no jo, já tu pravdu nedisponuju. Pravda má mě. Tak můžeme přistupovat k pravdě. K pravdě, která má jméno Ježíš, k pravdě s velkým P, pravdě, která nás osvobodí a která má moc budovat opravdový vztahy. Vztahy s člověkem i s Bohem. Tady to je výzva, která před náma leží. Doufám, že to neznělo příliš bojovně, že je to, je, to, je to obrovská výzva, ale zároveň velká příležitost. A velkou naději máme právě v Ježíši tak se na ní spolehněme. Amen.